Vítáme vás u dnešní videa. Dneska to bude jenom tady video s námi. Zpátky. No. A budeme dělat různé nové série a dneska to bude takové menší videjko, protože jedu za chvilku k tátu, jakože doopravdy jakože. A možná u táty budu natočit nějaké video, prostě budu natáčet, takže uvidíme. A no, prostě jdeme na to. A jestli se vám pokud se vám tato video bude líbit, zadejte like, odběr a zvoneček. Hlavně dejte odběr a zvoneček, pak vám žádné moje video neunikne. Teda ty budou teda holky překvapeně. Holky, ráno, teď jsme tady na tom kempu, tak stávejte, stávejte. Ty jsou nádherný, to jsou všechny pro mě, ne, každý se rozdělí. Tak já bych chtěla tady tu motýlkovou, to je pěkná. Haló, holky, stávejte, všichni. Dobré noce. Ježiš, ty jsou nádherný. Sebírám si tady tu nádhernou růžovou. Holky, ráno stávat. Ta fialová se mi moc nejšik. Zajšeno pro vás, ale já jsem se koupil tady tu jedinou fialovou. A je jediná jakože pro mě, že ji takhle budu nosit. Pak jako bolí to, ale je to taky pěkné. Tak si to všichni nasaďte. Zatímco se všichni nasadili. Takže já jsem si pěkně tady nasadila toho motýlka. Mně jsem si to nasadila takhle, takhle. Jsem si to nasadila pěkně tady na moje ouško. A já takhle, nevím, jako prostě já v kaci. Koupil jsem se samozřejmě i já, ale přesadím se tomu. A dostala se dět. Nadržíme to tam tak, že jsem si to nechal takhle. Že je to taky pěkný, prostě je to tak pěkný. A jak se ti líbí tvůj motýlek? Je fakt nádherný. Je pěkný, když ho mám takhle, protože je fakt růžový a já růžovou zbožňuji. Zbožňuji fialovou, jako je třeba to je. Ale ten motýlek je fakt nádherný. Díky, že jsi mi ho koupil. No, ale to nemusíš ani děkovat. Ale musí. To vždycky zbožňuji. A jinak je, jak to si všimne, tak já tady mám ten nádherný fialej. Jdu takhle. A já jsem se oblíbila tak ten, protože takový růžový, ten fialový by mi ani nasadil. Tady ten je úplně bomba. Taky se mi to ladí k očím moc, jakože ne, ale prostě růžovou zbožňuji. A já jsem se nechtěla vzít ten fialový, protože jsem skoro celá fialová a taky mám fialový trošku jakože v oči. Takže jsem si vzala takovou tu světle růžovou, teda není úplně světle, ale je prostě bomba, líbí se mi. Je taková prostě boží, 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 boží. Navíc mám ještě takhle na sobě tady špitky. Počkejte lidi. Jenom trošku jakože bolí lidi zub, víte. Jestli takhle to odfix, ale strašně bolí. To je jedno, ale jakože doopravdy. A tu si lehnout. Mně se to taky líbí, je to takový fialový prostě. Jsem takový prostě strašně tmavo, takže jsem si vybrala tohle a jdeme spát. A doufám, že se vám dnešní video líbilo. Dneska jsem tady společně byl s holkama, jsem tady jediný kluk. A zatím ahoj!